Dobrý den, vítám vás u další přednášky ze strategického managementu. Tato přednáška se bude věnovat výběru strategie a její implementace. Ještě než se ale k tomu dostaneme, zopakujeme si ohledně procesu strategického řízení, že tu máme nějaké strategické vstupy, strategické akce, které potom následně pramení do strategických výsledků. Co se strategických vstupů týče, tak tam máme vstupy z externího prostředí, kde můžeme používat analýzy jako například PEST nebo PORTROOF model 5 sil, a potom vstupy z interního prostředí, a to už jsou potom vstupy, kde, když to chceme zanalyzovat, používáme analýzu, finanční analýzu, můžeme používat marketingovou analýzu, můžeme používat portfoliovou analýzu BCG, můžeme používat analýzu kritických úspěchů, kritických faktorů úspěchu a tak dále, abychom zjistili, jaký je stav toho interního prostředí toho našeho podniku. Následně potom stanovujeme a ty strategické vstupy musí ladit s tím, jaké máme strategické záměry, jaké jsou naše poslání, jaké jsou naše hodnoty a jaká je naše vize. Když toto máme, tak potom jsme schopni vytvořit nějakou, formulovat nějakou konkrétní strategii, jakým způsobem chceme na ten náš trh jít. A samozřejmě tu naši sformulovanou strategii třeba implementovat. Pokud se nám naši strategii podaří implementovat, potom na základě toho dosahujeme nějaké strategické konkurenceschopnosti, protože jsme zrealizovali ten náš strategický projekt přesně podle toho, jak jsme chtěli. To znamená, našimi strategickými výsledky je potom dlouhodobá strategická konkurenceschopnost. Strategické rozhodování. Strategické rozhodování je logický proces. Vždycky se musíte rozhodnout, co budete dělat. Tento logický proces děláte na základě dostupných zdrojů. Zanalyzujete si nejdřív, jaké zdroje máte k dispozici, s čím můžete pracovat a budete řešit, co budeme dělat. Strategický manažer ale nemůže hledat jenom ve firmě příležitosti a možnosti, ale hlavně i mimo firmu. No, než se pustíme do samotného procesu strategického rozhodování, chtěla bych, abyste si představili oblak nebo mrak a vás jako strategického manažera uvnitř tohoto mraku. No, je třeba si uvědomit, že mrak nikdy není dobré místo, pokud chcete vidět jasně okolo sebe, protože vám zahmlívá váš výhled a tím vám brání. Takže když já bych chtěla vidět příležitosti, tak ji vidíte jen velmi obtížně, pokud jste v rámci tohoto oblaku. Takže jedna z důležitých věcí je, že ten strategický manažer náš k tomu, aby se mohl správně rozhodovat, musí mít informace především mimo ten oblak nebo mrak. A tento mrak mu v podstatě skoro úplně zatemňuje výhled na ty příležitosti a možnosti. A tento mrak v našem případě představuje taktické rozhodování dané společnosti. A my bychom si měli uvědomit, že v strategii děláme dlouhodobá rozhodnutí a jsou to především velká rozhodnutí, které ovlivní budoucnost firmy. A právě opakem je ta taktika. Taktiku provádíme a taktické rozhodování děláme v krátkodobém horizontu. A v podstatě se jedná z pohledu firmy o malé rozhodnutí. A právě proto my potřebujeme si zlepšit ten výhled, aby jsme byli schopni dělat ta velká rozhodnutí a dělat je správně. Je třeba si uvědomit ale také, že ty skutečnosti, které se dějí v rámci taktiky, by ten strategický manažer měl znát, ale nemusí na ně brát ohled.
A úloha strategického manažera tady je, jak se zbavit toho taktického mráku, těch taktických problémů a těch věcí, které se dějí, a zaměřit se právě na tu budoucnost. Takže když se náš strategický manažer zbaví svého taktického mráku, a tak se může vlastně začít dívat na ty příležitosti a může začít zkoumat, jaké možnosti máme. Může začít řešit, kam půjdeme. A prvním krokem je takzvaný scouting neboli průzkum. A když ten strategický manažer vlastně zkoumá to interní prostředí, tak se dívá na věci uvnitř firmy. A když zkoumá vnější prostředí, dívá se na věci mimo firmy. To je jasné. A je třeba si uvědomit, že z pohledu strategického manažera je v podstatě důležitější ten průzkum toho vnějšího než toho vnitřního prostředí, protože je logické, že to, jaké máte vnitřní zdroje, by ten strategický manažer měl velmi dobře znát. Průzkum nebo ten scouting následně povede k strategickému plánu. Takže jestliže prvním krokem v procesu je průzkum nebo scouting, pak druhým krokem v procesu strategického řízení je plánování. Než se pustíme do samotného plánování, podívejme se na to, co doposud musel udělat náš strategický manažer. Nejprve se musel zbavit svého taktického mráku, aby viděl příležitosti. Potom prozkoumal odvětví, podíval se, jaká je konkurence, zhodnotil její typ. Zmapoval typy výrobků, které se nabízejí a co poskytuje konkurence a jaké jsou další možnosti. A samozřejmě vyhodnotil nejlepší možný tah pro firmu. A v podstatě to strategické plánování zahrnuje především rozhodnutí o tom, co se bude dělat. Strategický manažer musí vlastně na začátek udělat velmi jednoduché rozhodnutí. Je to skoro jako hrát šachy. Máme útočit nebo se budeme bránit? Je to velmi důležitá otázka a určuje to, jaký směr budeme mít. Jestli ten směr bude defenzivní a bude to znamenat jiný typ strategického plánu, než když zvolíme agresivní strategii a budeme útočit. No, takže třetí krok je vlastně vytvoření strategie. Po to, co jsme si stanovili plán a zjistili jsme, jaká naše strategie bude, či bude agresivní, nebo defenzivní, či bude jinými slovy řečeno obranná nebo útočná. A strategický manažer musí vymyslet velmi specifický strategický plán. Tento jeho plán musí brát v úvahu zdroje, které máme k dispozici, a samozřejmě strategický směr, který byl právě vybrán. Vypracuje plán včetně alokování zdrojů, včetně přidělení fondů. Obsahuje to samozřejmě také například změny v balení výrobku, popřípadě způsoby a formy uvedení produktu na trh. To je jenom ukázka toho, co takový plán vlastně může všechno obsahovat. A jako poslední je implementace. Implementace strategie je další krok a nejdůležitější. Je nejdůležitější, protože právě tady uvidíme, jestli ta naše strategie byla správná anebo špatná. Standardně se pro implementaci využívá projektového managementu, to znamená, že se implementuje strategický projekt. Vy jste absolvovali kurz v třetím ročníku projektový management, takže předpokládám, že jednotlivé kroky, z kterých se skládá projekt, znáte a dokážete si tedy představit, jak se implementuje
strategický projekt. Jako další tu máme proces strategického managementu. Celý ten proces jsme si teď řekli. Takže pamatujte si, že jsme začali nejdřív tím průzkumem, tím scoutingem. Když jsme prozkoumali vnější prostředí a podívali jsme se na to, co se děje mimo firmu, potom jsme zpracovali plán. Zpracovali jsme plán, včetně toho, že jsme si určili, jaký typ bude mít naše strategie. Následně jsme teda zkonstruovali strategii, co budeme dělat, a poslední krok je, že jsme provedli implementaci dané strategie. Je třeba si uvědomit, že podmínky, než se zrealizuje naše strategie, se můžou změnit. A to, co se vlastně děje kvůli časové prodlevě od té chvíle, co děláte průzkum, až po to, co se ta strategie implementuje, se podíváme v následujícím příkladu. Náš příklad bude o trhu mobilních telefonů, kde tahle časová prodleva je asi nejlíp vidět a dokážeme si nejlíp představit. Takže si představte, že budeme zavádět nový smartphone. Když firma daný smartphone plánovala, vzala v úvahu všechno, strukturu trhu, to, jaké typy modelů telefonů jsou k dispozici a tak dále. Jenže, než ten nový smartphone se dostane na trh, tak se může situace změnit. A mezi tím naši konkurenti uvedli na trh další 2 nebo 3 nové produkty. A proto je třeba si uvědomit, že přesto, že my prozkoumáme ten trh a vezmeme v úvahu to, co se děje a jaké jsou trendy, tak je třeba si uvědomit, že konkurenční okolí není statické a že ty naši konkurenti taky pracují a taky chtějí jít dopředu. A my nikdy úplně přesně nemůžeme vědět, pokud neděláme průmyslovou špionáž, co naši konkurenti udělají. A takže i při sebelepším úmyslu se vlastně může nás ta realita dostat do takzvaných taktických problémů. Přestože naše úvahy byly správné, tak naše konkurence vlastně měla podobný směr. Na co nesmíte nikdy zapomenout, je to, že přestože pracujete jako strategický manažer, vaše rozhodnutí a vaše informace musí vždycky potvrdit v vozovkách nejvyšší autorita ve firmě. Tady je napsané, že představenstvo, samozřejmě liší se to od firmy, nicméně je to věc, bez které strategický manažer nikdy nemůže pokračovat dál. Musí jeho rozhodnutí být samozřejmě odsouhlaseno vedením firmy. Nejprve se podívejme na hierarchii strategií. Hierarchie strategií můžeme začít korporátní strategií. Korporátní strategie je ta nejvyšší strategie v rámci podniku a zodpovědnost za ní mají manažeři na úrovni té korporace. Jako takovou korporaci si můžeme například představit společnost Orkla, která vlastní plno dalších firem. Mimo jiné vlastní například firmu Hamé a Vitana, kterou určitě všichni znáte. Nejvyšší korporátní strategie je taková strategie, která se stanoví pro celý ten celek to, jakým způsobem a jakou cestou ta firma půjde. Nižší je potom business strategie a tato business strategie, podniková strategie, v podstatě musí respektovat tu korporátní strategii. Za zodpovědnost za tuto strategii mají ty manažeři na úrovni toho podniku, kdy tady bychom si mohli představit například strategii té firmy Hamé, která je součástí té Orkly. Ještě nižší a podrobnější jsou potom funkční strategie, kde je výroba, marketing, finance, řízení lidských zdrojů a podobně. Tady za to mají zodpovědnost jednotliví ty vedoucí na těch postech v rámci těch divizí nebo na těch funkčních postech.
A poslední jsou potom provozní strategie a tam to můžou být regiony, závory, tam to můžou být jednotlivé obchody. To už záleží od toho, jakým způsobem je organizovaný celý ten podnik. A tady za to mají odpovědnost jednotliví manažeři, kteří se starají o jednotlivé třeba ty prodejny nebo závody a podobně. Je třeba si uvědomit, že ta hierarchie strategie znamená, že se ty strategie navzájem musí respektovat. Teda hlavně všechny strategie musí respektovat to rozmezí té korporátní strategie, aby se nestalo, že v podstatě to nebudete naplňovat, tu korporátní strategii. Takže z tohohle toho úhlu pohledu je třeba, aby ty jednotlivé strategie respektovaly ty nadřízené strategie. Nyní se podíváme na ty business strategie, ale než se k tomu dostanu, tak je třeba si uvědomit, že ta korporátní strategie, vlastně na úrovni té korporátní strategie se rozhodujeme o základních parametrech toho našeho podnikání. To znamená, v čem, kdy a na základě jaké konkurenční logiky budeme podnikat, jaký je ten náš směr, jaká je ta obecná strategie, která se právě bude následně podrobněji rozpracovávat. Doporučuje se to dělat pomocí takzvané business strategie, kdy je to v podstatě už poměrně podrobná strategie a ta strategie se dělá na jednotlivé ty strategické obchodní jednotky, které jsou vyčleněny v rámci toho korporátu. To znamená, že jestliže já bych měla v rámci korporace 3 ty strategické business jednotky, tak bych měla 3 ty strategie, které ale musí všechny 3 respektovat tu nadřízenou korporátní strategii. Aby se to strategické řízení v té naší firmě nerozmělňovalo, což je mimo jiné jeden z největších problémů ve strategickém managementu, že se vám to tak jakože rozmělní a že už potom jakoby to není zacílené tak, jak jste si to představovali. Je třeba dbát na to, aby byly dány jasně dány ty strategické mantinely a aby každá ta strategie se v těch mantinelech pohybovala a aby respektovala právě tu korporátní strategii. Pro stanovení té business strategie je podstatný její obsah, tedy s jakými strategickými oblastmi by se v jednotlivých těch strategických obchodních jednotkách mělo zabývat. Dost často se používá tento model takzvaných 7P, taky rozšířený marketingový mix na stanovování té obchodní strategie. To znamená, že jak bude vypadat náš produkt, jaká bude naše cenová strategie, jak se bude ten produkt distribuovat, jak volíme naši a jak budeme oslovovat naši cílovou skupinu, jaké jsou aspekty řízení lidských zdrojů, jaké je nastavení firemních procesů, ať už vývojových, zásobovacích, výrobních, distribučních, informačních nebo třeba dalších. A jak bude fungovat celkové plánování v té naší společnosti. Na základě toho my potom budeme stanovovat tu business strategii. Teď se podíváme na konkurenční pozici. Budeme mluvit o konkurenční pozici jako součásti reakce společnosti na právě na těch 5 cíl, o kterých jsme se bavili před chvilkou a které ovlivňují firmu. Ale aby jsme tak mohli udělat, musíme se vrátit o krok zpátky. Vzpomínáte si, bavili jsme se o taktickém mraku v minulé části. A v tom taktickém mraku byl ten náš strategický manažer, který kvůli němu neviděl ven a řešil jenom taktické problémy společnosti. Takže první věc, kterou jsme museli udělat, musíme rozšířit ten náš pohled na to, co se děje mimo firmy. A minule jsme tomu říkali průzkum neboli scouting.
A to, co ten strategický manažer v podstatě dělá, je, že se snaží o ten dlouhodobější pohled na to, co se děje mimo firmy. A to jak z hlediska času, tak z hlediska aktivity. On se dívá, co se děje z pohledu času a aktivity. A je třeba si uvědomit, že se bavíme o strategickém managementu a strategickém manažerovi, takže ta naše časová osa je vlastně pětileté období. Proto je tam ta pětka. Takže konkurenční pozice, co se ten náš strategický manažer vlastně pokouší udělat? On se dívá do budoucnosti a snaží se vidět věci, jako například to, co se stane s technologií, jaké budou nejnovější inovace, co budou naši spotřebitelé chtít za 5 let. A právě to nám reprezentuje dole ten čas 1 až 5, co tam vidíte. Na druhé straně ta aktivita a to rozpětí té aktivity je hloubka činností. A tam se pohybujeme od 1 do 10, kde ta jednička představuje menší variace na to, co v současné době firma dělá, a na druhé straně ta 10 představuje skutečně velkou změnu. Takže ještě jednou, ty menší variace na to, co společnost dělá, když si představíme za 5 let, u té aktivity by mohlo znamenat něco jako větší velikost mobilního telefonu, který už v současné době daná firma vyrábí. To by byla menší změna, zhruba na úrovni té jedničky. Na druhou stranu, ale pokud firma začne s výrobou mobilních telefonů, které budou zabudované do přístrojové desky vozidla, tak to je ten druhý extrém. To je velká změna. Takže když se podíváme na tu konkurenční pozici, ještě jednou, a máme toho našeho strategického manažera, tak pořád dokolečka se bavíme o tom, že musíte mít jasný pohled. Protože nás ten strategický mrak pořád dohání. Proč je tomu tak? Je to jednoduché. Je to proto, že v našich českých, slovenských kluzích a hájích těch pozicí čistého strategického manažera byste našli velmi málo, pokud vůbec nějakou. A je to vždycky kombinace nějaké jiné pozice s pozicí strategickou. A tehdy přichází na řadu ten strategický mrak, ten taktický mrak, který vlastně vám brání v tom výhledu. A takže vám nezbyde nic jiného, než si najít nějaké otvory a prostě řešit to cíleně tak, abyste mohli se dívat na tu budoucnost a řešit, co ta vaše firma bude dělat. V ideálním případě ti nejlepší strategičtí manažeři v podstatě nechodí pořádně ani do kanceláře a nejsou pak tím zatíženi tím, co se aktuálně řeší, a tráví většinu toho svého času přemýšlením a vymýšlením toho, co bude, a v podstatě se zabývají 2 faktory, a to je časem a průběhem té aktivity, aby ta aktivita co možná nejvíc rostla. Podívejme se například Mercedesu S-Class. Velmi pěkné auto. A tady, jak jsme si říkali, tak taktický mrak je nepřítel strategického řízení. To, když máte ty taktické problémy před sebou pořád. A to, že vidíte do budoucnost a ta vize do budoucnost, to je váš nejlepší přítel. A přesně takhle jedná firma Mercedes. Tato firma, kromě jiných věcí, byla první, kdo využívala zpětný signalizace vestavěné do zrcátek. Když firma vymyslela tuto technologii, hledala jediné, cestu do budoucnosti. Cestu, jak být úspěšný a konkurenceschopný i za několik let. Tuto technologii měl již první Mercedes 3DS v roce 1999, ale většina vozů od jiných výrobců začala s používáním této technologie až po roce 2005. A tady je vidět ten rozdíl v tom nástupu toho Mercedesu a těch ostatních značek. Když se díváme na tu konkurenční pozici, tak můžeme volit vždycky ze 2 variant. Buď můžeme mít agresivní přístup
anebo defenzivní přístup. Co to znamená? Ten agresivní přístup znamená, že využíváme všechny prostředky, co vlastníme, co máme, naše zdroje, aby jsme ty inovace, ty změny udělali tak rychle a tak široce, jak je jen možné. Na druhou stranu ten defenzivní přístup nebo ty defenzivní obranné strategie jsou podstatně více konzervativní a v konečném... Podívejme se na příklad. Ještě než se dostaneme k defenzivní strategii, před chvilkou jsem mluvila o Mercedesu. Vozidla Mercedes se pravidelně mění. Každé 3, 4, 5 let je tam z brusu nový design. Ale když se podíváte na nejnovější Porsche, což je další německé vozidlo, no je velmi pěkné. A když se podíváme na to před ním a ještě před ním, všimnete si jedné věci. Jsou podobné. Ten tvar vozu se v podstatě významně nezměnil za posledních 20 let. Důvodem proto je to, že firma Porsche zastává defenzivní strategii. Ale co je na tom důležité, prosím vás? Může si to dovolit. Porsche je unikátní vozidlo s unikátním souborem zákazníků, s unikátním souborem průmyslových technologií za ním. A to je důvod, proč si můžou dovolit mít defenzivní strategii. Na druhou stranu, když se podíváme na takovou společnost Honda, no tak ta si nemůže dovolit mít stejný model rok co rok v podstatě. Je to proto, že jsou na jiném segmentu. Takže ještě jednou, ta konkurenceschopnost na trhu je založena buď na agresivním nebo defenzivním přístupu. Ten defenzivní přístup je obvykle zaměřen dovnitř. To znamená, že my se díváme na vnitřní zdroje firmy a ty naše zdroje se snažíme použít nejlépe, jak je to možné. Vzpomeňte si, jaké jsou to ty naše zdroje. A potom jsou agresivní strategie a ty mají na druhou stranu tendenci dívat se ven, dívají se mimo firmy a pomáhá jim to. Nyní se můžeme podívat teda na základní ty typy strategií. V teorii se uvádí základní tři. První je ofenzivní strategie, kdy vychází z toho, že vývojové záměry jsou lepší než záměry ostatních subjektů. Potom se používá pojem neutrální strategie a nebo defenzivní strategie. My jsme se před chvilkou bavili o ofenzivních a defenzivních přístupech ke strategii. Je třeba si uvědomit, že neutrální strategie se moc nepoužívá, protože prostě když podnikáte, tak nemůžete stát tak trochu uprostřed. Takže jako teorie to uvádí, nicméně většinou si musíte vybrat, anebo si musíte vybrat mezi ofenzivní nebo defenzivní strategií a tím přístupem k tomu, jak budete podnikat a jakým způsobem si můžete dovolit podnikat. Tak, nyní se podíváme na nějaké základní třídění těch hlavních strategií. To znamená, že jednak to máme, můžeme třídit podle toho, na jakém základě jsou, potom jakým směrem se vlastně ubíhají ty směry strategického rozvoje a potom jakým způsobem. To znamená, když se podíváme na ty první, na jakém základě, tak máme takzvané generické podnikové strategie, kdy ty generické podnikové strategie v podstatě jsou založeny na třech základních a ta typologie je, a my se za ně potom samostatně podíváme, jednak nákladová nebo cenová strategie, potom diferenciační nebo strategie odlišení a potom strategie zaměření, strategie fokus. Na ty se podíváme za chvilku. Potom jsou alternativní směry strategického rozvoje, kdy v rámci alternativních směrů v podstatě se můžeme podívat na to, jestli a jakým způsobem se stavíme k
získání většího podílu na tom existujícím trhu nebo jakými způsoby a cestami můžeme na to jít, tak první je možnost opuštění trhu nebo ústup. To znamená, že abychom vydělávali víc, je třeba si uvědomit, že ne vždycky to funguje tak, že když budu na víc trzích, když budu všude, že budu víc vydělávat. Někdy se opravdu může oplatit, že nebudete na všech trzích a je třeba střízlivě hodnotit a střízlivě vyhodnocovat, že někdy strategie opuštění trhu nebo strategie ústupu je lepší variantou, než na tom trhu setrvat, protože na něm přicházíte o hodně peněz. Vaše snaha udržet se na tom trhu může mít naopak zničující důsledky pro celou firmu. To znamená, ne vždycky strategie ústupu musí být strategií špatnou nebo strategií, že se nám něco nepovedlo. Je třeba na to nekoukat jakoby a priori negativně. To znamená, je třeba správně vyhodnotit, že je vhodné z nějakých trhů odejít, abychom nemrhali zbytečně moc peněz na aktivity, které nám do budoucna ty peníze prostě nevydělají. A přesunou to někam, kde nám to bude vydělávat hodně peněz. To znamená, že jednou ze strategií může být právě opuštění trhu, druhou může být konsolidace, to znamená ochrana a posilování těch našich současných pozic, rozvíjením, přidáváním zdrojů, zlepšování kvalifikace, tak, abychom drželi to tempo s tou naší konkurencí a udrželi si ty naše zákazníky a ten náš trh. Potom další může být strategie průniku na trh, kdy tady se zaměřujeme na získání většího tržního podílu zvýšením, já nevím, inovací, kvalifikací, novým marketingovým přístupem. Ten průnik na trh se nám může podařit buď tak, že nám zaspí konkurence, což je úžasná záležitost, ale nemůžeme se na ní většinou spolíhat, že teda něco zinovujete a že konkurence zaspí a že to se vám podaří jakoby prolomit. Někdy se podaří najít mezeru na trhu, něco, co tam není, potom ten průnik na trh má smysl. A nebo pokud chcete proniknout na trh, který je obsazený, tak pak je varianta krátkodobé obětování zisku jiným způsobem řečeno, zdampujete ceny a za úroveň nižších cen se prostě na ten trh dostanete. Samozřejmě tomu odpovídá kapitál, který na to musíte mít a další věci, ale je to způsob, jak proniknout například na ten trh. Další je rozvoj produktu. Kdy rozvoj produktu, tato strategie je vlastně diktovaná právě těmi měnícími se potřebami trhu, kdy klíčovou kompetencí pro to, abyste jako mohli tu strategii vést na tom produktu, na tom rozvoji toho produktu nebo výrobku, je, že budete excelentní právě v schopnosti rychlé reakce, velmi krátkého životního cyklu, v rámci inovací budete schopni rychle produkovat novinky. Typickým odvětvím s krátkým životním cyklem je odvětví spotřební elektroniky, kdy prostě potřebujeme rychle a prostě na tom produktu nám stojí celá ta strategie. Další je potom strategie rozvoje celého toho trhu, kdy ten rozvoj trhu vlastně tamto praktikují takové podniky, jejichž potenciál jakoby převyšuje ty existující trhy. To znamená, buď se rozšíříme do oblastí, které nejsou obsazeny, což může znamenat nějakou třeba drobnou modifikaci produktu, a nebo nalezení nových možností pro ty stávající produkty. To znamená, vyvíjíte nějaký produkt a vymyslíte pro něj jiné užití v jiném trhu. To jsou rozvoje trhu strategie. Potom je strategie diverzifikace, kdy
v rámci strategie diverzifikace, která má samozřejmě víc významu, tak v tomto kontextu tu diverzifikaci vidíme jako paralelní strategický vývoj v oblasti současných trhů a současných výrobků. To znamená, buď mám tu diverzifikaci příbuznou, anebo nepříbuznou. Ta příbuzná diverzifikace v podstatě ten vývoj je mimo současný ten produkt a ten současný trh, ale stále je to v rámci nějakých širších hranic toho odvětví. Nejde to úplně do jiného. Je to prostě příbuzná ta diverzifikace. A ta nepříbuzná diverzifikace potom souvisí s těmi našimi zdroji a schopnostmi, kdy my se snažíme vytvořit anebo jít úplně do nových trhů s novými možnostmi na základě našich schopností a dovedností, kdy vytvoříme nové výrobky, s kterými půjdeme na úplně jiné trhy. Poslední části tady máme jak, a to jsou alternativní metody strategického rozvoje, kdy první je interní rozvoj. Představuje nejběžnější metodu strategického rozvoje, kdy my k získání těch klíčových způsobilostí pro konkurenční výhodu používáme vlastně vlastní interní rozvoj a snažíme se to stavět na tom výzkumu a vývoji vlastním a předpokládáme a vlastně snažíme se interně se rozvíjet tak, aby jsme zvládali obsazovat nové trhy a podobně. Potom je další a jiné způsoby využívání než jenom interní rozvoj, a to je jednak možností pomocí fúzí, kdy o fúzích už jsme mluvili a s nimi souvisí jednoznačně akvizice, kdy tady je velká výhoda, že co se týče rychlosti rozvoje, tak je to velmi rychlé, protože to, že se s někým spojíte nebo že si koupíte další podnik, tak vlastně to získáte velmi rychle, což kdybyste chtěli dělat v rámci interního rozvoje, tak by vám to trvalo podstatně delší dobu. To znamená, že je tato metoda velmi výhodná v situaci, kdy nemáte dostatek těch interních zdrojů v rámci toho pro ten interní rozvoj a vlastně takto, že si třeba koupíte pomocí akvizice další podnik, tak získáte ty zdroje a získáte velmi rychle. To znamená, to byla fúze a akvizice. Potom tu můžou být další, jako jsou strategické aliance, které představují metodu společného vývoje nových strategií, kdy je výhodná vlastně ta strategická spolupráce. A tady je napsaný třeba ten společný podnik jako joint venture, kdy je to o tom, jak moc jsou formálně řazený ty vztahy, kdy ty společní podniky, to joint venture, je uspořádání, kdy dvě nezávislé společně založí společnost třetí, to je společný podnik, anebo potom to můžou být konzorcia, které vznikají podobně jako joint venture, ale sdružují často více společností a jsou už je zaměřený na konkrétní projekt nebo produkt. To byly ty formálnější strategické aliance, potom jsou ještě neformální spojení a tam bychom mohli zařadit nějaké sítě, klastry, popřípadě příležitostné aliance. Generické konkurenční strategie. Když se podíváme na generické konkurenční strategie, tak generické konkurenční strategie proslavil jednoznačně profesor Porter, kdy tyhle ty generické konkurenční strategie vycházejí z určitého pozičního přístupu, kdy buď se ta firma snaží o to, že bude
mít vůdčí postavení v nízkých nákladech. To znamená, že bude mít takzvanou cenovou strategii, nebo se bude spíš orientovat na diferenciaci produktů, a nebo třetí, že půjde tou cestou ze zaostření strategie fokus. Ta strategie fokus ale není samostatná. Vždycky si vybíráte, buď jdete tou cestou, že nízkých nákladů, anebo diferenciace produktů, a potom se k tomu přibírá ta strategie zaostření, to znamená ta strategie fokus. Aby to bylo jasnější, tak se podíváme na takový obrázek. A ten obrázek nám právě ukazuje ty varianty těch strategií. Na jedné ose máte cenu, která je buď z pohledu toho vnímané hodnoty toho zákazníka buď nízká nebo vysoká, a stejně tak ta přidaná hodnota, to, co mu poskytuje ten výrobek, je z pohledu zákazníka nízká nebo vysoká. Toto nám ukazuje tenhle ten obrázek a vlastně tu najdete všechny ty generické konkurenční strategie, kdy jako první si ukážeme ty cenové strategie, to je jednak strategie označená jedničkou a potom dvojkou. To znamená strategie nízké ceny a nízké přidané hodnoty, a přesto, že by se mohlo stát, že by to, nebo zdát by se mohlo, že by to měla být neúspěšná strategie, existují trhy, kde to má své opodstatnění a na základě takovéhle strategie můžete být úspěšný. Přestože si vyberete, že ta hodnota je nízká, když máte dostatečně i nízkou cenu, tak můžete na základě toho být úspěšný. A druhá je ta strategie nízké ceny. Tyto strategie budou úspěšné v případě, že ten podnik si udržuje to postavení v nízkých nákladech. Jakmile nemáte nízké náklady, nemůžete mít dlouhodobě konkurovat velmi nízkou cenou. Prostě ty náklady s tou cenou jednoznačně souvisí. Další strategií, na kterou se podíváme, je potom strategie označená číslem 3, a to je hybridní strategie. A to je strategie, kdy například ten podnik chce umístit na trh větší objem produkce, nebo si můžete představit, že chce vstoupit na nový trh. Chce vstoupit na nový trh, ale ten trh už je obsazený. A aby si tam získal ten tržní segment, tak půjde touto hybridní strategie, že ta hodnota pro toho zákazníka je vysoká, ale půjde tam s velmi nízkými cenami. To je ta hybridní strategie. Další strategií je strategie číslo 4, a to je strategie diferenciace. V rámci této strategie v podstatě ten podnik staví na jedinečnost toho produktu nebo té služby a či na té vnímané hodnotě nebo image toho podniku. Podmínkou úspěšnosti této strategie je podrobná znalost toho zákazníka, jeho potřeb, které jsou pro toho zákazníka důležité, znalost konkurentů, produktů a obtížnost napodobení toho produktu ze strany konkurence. Další tou strategií je potom strategie cílené diferenciace, která v podstatě předpokládá, že se zaměříte na konkrétní tržní segment, který je ochoten za vyšší přidanou hodnotu zaplatit vyšší cenu. Typickým příkladem takovéto strategie je strategie firmy Apple. iPhony a podobně, to je všechno strategie cílené diferenciace, kdy specifickému segmentu zákazníků poskytujete prémiové produkty a oni za ty prémiové produkty jsou ochotni platit vyšší cenu. Poslední máme tu 6, 7, 8 a už i vidíte, že jsou označené, že neúspěšné strategie. Tak ve chvíli, kdy půjdeme s vysokou cenou a ze střední až nízkou hodnotou, vnímanou hodnotou zákazníka, tak tento typ strategií je jednoznačně neúspěšný a povedou k neúspěchu toho podniku.
To znamená, že kdybych to měla zopakovat, tak mezi úspěšné generické strategie patří jednak strategie vedoucího postavení v nákladech, strategie diferenciace a cílená fokus strategie, kterou můžeme rozdělit na dvě varianty. První je zaměřena na náklady, tu jsme nazvali hybridní strategie, a druhá je na diferenciaci. To byla cílená strategie cílená diferenciace. Efektivní strategie je teda taková strategie, která má jasné cíle, buduje sílu té naší organizace, přináší sebou iniciativu a energii k plnění jednotlivých úkolů, vytváří prostředí odhodlání a důvěry, je politicky přijatelná, je spjatá s filozofií a hodnotami naší organizace a poslední extrémně důležité, funguje. Pokud máme k dispozici nějak různé strategické možnosti, jako když si vypracováváme alternativní plány, tak v rámci toho strategického vývoje třeba přistoupit k tomu, že zhodnotíme jednotlivé ty možnosti a následně se pokusíme vybrat tu konkrétní strategii, kterou potom budeme implementovat. Při hodnocení strategií existují v podstatě tři hlavní druhy hodnocených kritérií, kdy hodnotíme jejich vhodnost. To znamená, vhodnost strategie je takové kritérium, které určuje, do jaké míry přispívají srovnávané strategie těm předpokládaným budoucím trendům a změnám prostředí a do jaké míry jsou využité ty naše vnitřní zdroje toho podniku pro ten rozvoj. Potom je to přijatelnost, což je kritérium, které vypovídá o tom, do jaké míry splní jednotlivé ty strategie očekávání, které jsou s nimi spojené, jako je návratnost nebo přijatelné riziko, a do jaké míry vyhoví různým očekáváním zainteresovaných stran. A poslední je proveditelnost. Proveditelnost strategie je takové kritérium, kdy vlastně sledujeme praktickou využitelnost té konkrétní strategie. A v rámci té proveditelnosti se hodnotí jednak nároky na těch strategií, na ty zdroje, které k tomu budu potřebovat, tak i na ty strategické způsobilosti toho našeho podniku. V tom procesu hodnocení těch strategických alternativ je třeba se vyhnout dvěm základním extrémům. Příliš detailní analýze a studie mnoha alternativ, to je jedna věc, a druhá naprosto intuitivnímu rozhodování manažerů na základě výhradně zkušenosti. Měli byste vždycky najít nějakou střední cestu, to znamená, že rozhodování na základě jakoby relevantních podkladů, tak, aby to nebylo jen na základě intuice, protože potom dochází často právě k mylným závěrům, které nejsou úplně ku prospěchu té dané organizace. Je třeba si totiž uvědomit, že jestliže vybíráme z dvou, například dvou různých strategií, tak se nám může, tak se většinou nevybíráme mezi dobrou a špatnou. To je hrozně jednoduché. Vybíráme mezi stejně dobrými anebo stejně špatnými variantami, kdy se musíme rozhodnout. A proto není na místě nechat to pouze na intuici manažerů, anebo zas na druhou stranu velmi detailně to studovat, protože ta detailní analýza většinou potom postrádá ten nadhled. A ten je u strategických alternativ velmi důležitý. Takovým příkladem, jako představte si, všichni poznáte Disneyland. Všichni poznáte Disneyland
A když se rozhodovalo o tom, kde v Evropě umístí Disneyland v Paříži, který se otevřel teda v roku 92, tak na začátku měli dvě alternativy. Přemýšleli, že buď se otevře ve Francii, anebo ve Španělsku. A zajímavé na tom je, že dneska my už víme, že ta pařížská volba nebyla velmi šťastná, ale tehdy se rozhodovali na základě určitých argumentů, kdy třeba argumentem pro tu Francii byla blízkost mezinárodního letiště, geografická poloha uprostřed spádové oblasti pro 200 milionů obyvatel z evropských zemí. No, ale to v podstatě bylo všechno. Třeba proto Španělsko, tam hrála lokalita, kde v podstatě ve Španělsku neznají zimu, kdy blízkost letoviseku Středozemního moře, daleko lepší pracovní právo z pohledu teda firmy Disney, než je ve Francii, minimální odpor odborářů, což ve Francii je další problém, vztah k cizím jazykům, kdy ve Španělsku nejsou vytlačovány na rozdíl od toho, jak to vypadá ve Francii. A postupně by mohly být různé další argumenty. A to, že vlastně ten Disney, že to zvolili ten tu Paříž, nebo blízkost, to městečko blízko Paříže, tak v podstatě ten příběh je takový, že vy si řeknete, že prostě Disneyland musí být úspěšný kdekoliv. A to přesně byl argument, v rámci, s kterým pracovali, když otvírali ten Disney park v Evropě. A v rámci té Evropy v podstatě, že platí standardní Murphyho zákony, že co se může pokazit, se pokazí. A tam to taky platilo. Protože vlastně do dneška je s tím Disneylandem jsou jenom velké problémy, protože hned při otevření vlastně byla stávka zaměstnanců železničních společností. Měli očekávanou návštěvnost 60 tisíc zákazníků za den, ale ani po dvou letech se nenaplnila a dosahovala 25 tisíců za den. Ztráta v prvním roku provozu byla 300 milionů franků a jeden z hotelů byl žalostně prázdný, až se ho rozhodli zavřít. Aby se zvedla průměrná částka minuty za den, jakoby finanční částka minuta za den jedním zákazníkem, tak se rozhodli pro něco, co se ještě nikde nestalo, a to znamená, že prodávat v areálu Euro Disney i alkoholické nápoje. No ale nic nepomohlo a v podstatě ten Disney park se neustále potácel v problémech. Jeden z důvodů byl ten, že když se stavěl ten Euro Disney, tak se stavěli vedle toho i hotely, protože vlastně to je celý ten park a je to ohromné, tak tam vznikaly hotely s kapacitou skoro 6 tisíc lůžek, kdy největší hotely u nás prostě mají kapacitu, že 500 lůžek. A když řešili, že kolik by to mohlo stát, tak jenom, že námarko těch strategických úvah, tak je zdokumentovaný, že to dělali způsobem, že se jeden člen představenstva se ptá druhého: a Jimmy, a ty jsi byl loni v Evropě a kolik jsi tam platil s manželkou za noc v hotelu? A on mu odpovědí: no, platili jsme 500 dolarů za noc. No, tak se rozhodli, že běžná cena bude 500 dolarů za noc. No, akorát ten jeho kolega mu zapomněl říct, že byli s manželkou, spali v hotelu v Paříži Marriott na Champs-Élysées. A tak se do podkladů dostala cena, kterou vlastně prostě najednou prostě byly ohromné problémy s to vůbec jakoby zvládat.
ty evropský normy, hlavně teda francouzský normy pracovní, prostě byly další prostě problémy, které způsobovaly, že teda francouzský zábavní park Disney má velké problémy. A mně šlo o to ukázat teď, že prostě jako rozhodování od stolu manažerů nikdy může mít přesně tenhle dopad, takže prostě řekne, tak tam bude 500 euro za nos bez jakýchkoliv podkladů a že se to nestává, stává. Příklad může být zrovna ten Disney park. Uvidíme, jak to s ním dopadne, protože uvidíme po těch 25 letech, vlastně teď se Euro Disney snaží znovu nastartovat, protože skutečně ten evropský Disney park je jediný, který nevydělává v rámci toho celého koncernu Walt Disney. A to znamená, a i z toho důvodu se ta mateřská společnost v roku 2017 rozhodla odkoupit většinu akcií. A když dosáhla 97% vlastnictví, tak zastavila obchodování s akciemi a dala tam další finanční injekci 1,7 miliard dolarů. A uvidíme, jestli se podaří ten projekt rozběhnout. I takovéhle můžou být rozhodování při výběru strategií, i takovéhle tam můžou hrát alternativy, okolnosti při výběru. Poté, co tedy vybereme tu konkrétní strategii, kterou jsme si zvolili, tak rozpracujeme strategie do těch ročních plánů, kdy v rámci těch krátkodobějších implementačních plánů je vhodné už velmi konkrétně vymezit jednotlivé aktivity, projekty, které se tam budou realizovat v rámci jednotlivých těch oblastí. Konkrétně je třeba stanovit, co to znamená, že jakou činnost nebo projekt má daná oblast firmy v daném období, v našem případě se bavíme o ročních plánech, v roce realizovat, kdo to bude realizovat, to znamená, kdo je za tu aktivitu, projekt celkově zodpovědný, kdy nebo dokdy má být ta aktivita zrealizovaná a samozřejmě i za kolik, to znamená, že aby jsme měli aspoň rámcové stanovení rozpočtu, kolik na to máme určeno. Kromě rozpracování na krátkodobější plány je při implementaci strategie podstatné věnovat pozornost i dalším oblastem. Jako první oblast je komunikace strategie. Podstatným právě aspektem při implementaci nové nebo revidování staré je způsob, jakým firma bude strategii komunikovat. To znamená, jakým způsobem oni dá vědět, jak směrem ven, tak i dovnitř, do firmy. Otevřená, systematická a oficiální komunikace strategie může přitom firmě významně pomoci posilovat svoji konkurenční pozici. Je to čitelnost a transparentnost, kterou jasná komunikace směrem jak k externím partnerům, jako jsou zákazníci, dodavatelé, veřejnost a další partneři, tak k interním, zejména zaměstnancům, přináší. Může podstatně posilovat důvěryhodnost firmy a její pozitivní vnímání. Dobře formulovaná strategie, včetně například mise a hodnot firmy, může firmu také výrazně odlišit od konkurentů. Kvalitní, jednoznačně a jasně komunikovaná strategie může také pozitivně ovlivňovat oblast řízení lidí, budovat pocit sounáležitosti zaměstnanců k firmě, snižovat firemní nejistotu a přispívat ke zlepšení firemního klimatu a kultury. Zajištění zdrojů
V podstatě další oblastí, kdy v rámci té strategie by měla být zhodnocena schopnost firmy i tyto zdroje získat, tak aby jsme byli schopni s tím pracovat. K případným změnám organizační struktuře je třeba se na ně podívat a které budou vyžadovat, ta strategie vyžaduje proto, abychom byli schopni jakoby to implementovat správně. Protože pro úspěšnou realizaci strategie je podstatné, aby byla v souladu s těmi dílčími aspekty té organizace toho podniku. To znamená jednak s tou kulturou toho podniku, ale i třeba s jejím systémem odměňování a řízením lidským zdrojů, nebo s interními organizačními normami a pravidlami, ale také s tou standardní organizační strukturou. Prostě všechno by to mělo být v souladu, nemělo by se stát, že si to bude, že to půjde proti tomu. A samozřejmě nesmíme zapomínat ani na systematické řízení změn, které je nutné v rámci nové strategie realizovat, kdy je to velmi podstatný aspekt při implementaci strategie, je to ta schopnost zvládání těch změn, které nastanou. A ty významné změny vlastně s tím vysokým dopadem je třeba si uvědomit, že ty změny můžou, že se může stát, že v té firmě dojde k tomu, že ne každý bude chtít ty změny realizovat, že každý ten člověk k tomu má nějaký přístup. A proto existuje na to i jakoby nástroj, jakým způsobem zavádět ty změny a je třeba brát ohled na to, jakým způsobem to udělat, aby ti lidé ty změny daleko lépe přijali. To znamená, existuje na to přístup sekvence kroků, kdy první je strategická analýza, která by měla vést k rozhodnutí, jaké změny budou tam teda konkrétně realizovány. Potom je analýza změnových sil, kdy v rámci implementace těch změn by měly být nejdřív pomenovány faktory a postupně by se to mělo realizovat. Potom se řeší, jaké jsou důsledky ty chtěné důsledky těch změn. A následně by měly být identifikováni tzv. Agenti změny. To jsou zaměstnanci, kteří budou ty změny prosazovat v té organizaci a budou je komunikovat i vůči těm dalším zaměstnancům. Potom existuje další krok, a to je identifikace systémů ovlivněných změnou, tak aby jsme zase to dokázali jakoby rozklíčit a mohli s tím lépe pracovat. A následně to třeba hodnotit a vlastně znovu se k těm změnám vracet. A toto všechno vlastně ještě stále spadá do té implementace strategie. To znamená, že abychom správně mohli implementovat tu strategii, nesmíme zapomenout na to, že potřebujeme plánovat a alokovat zdroje a že pracujete s lidmi a že musíte s nimi správně a adekvátně komunikovat, že to musíte mít správně organizačně zvládnout a že musíte řešit reakce na ty strategické změny tak, aby to byly ty změny byly pozitivní a aby se vám podařilo ty změny prosadit. Pro realizaci podnikové strategie je tedy rozhodující činnost toho vrcholového vedení a následně těch pracovníků, kteří budou v podstatě tu strategii zavádět. Existuje řada faktorů, které usnadňují právě úspěšnou realizaci strategie. My se můžeme podívat na zásady té implementace, které jsou v podstatě následující. Jako první tu máme, že strategie základní povinností zaměstnanců. Hlavní zásadou je, že implementace strategie je základní povinností zaměstnanců. Jejich organizováním a vytvářením těsného souladu mezi strategií a skutečným chováním organizace. Realizátory strategie jsou všichni manažeři v organizaci v rozsahu své pravomoci a zodpovědnosti.
i když rozhodující iniciativa pochází od toho vrcholového vedení organizace, musí se spoléhat na tu aktivní podporu a spolupráci na těch nižších vedoucích. Ti nejen řídí a kontrolují ten proces implementace v rozsahu své zodpovědnosti, ale jsou také nástrojem jeho každodenního uvádění do toho reálného života. A na tuto zásadu navazuje hned druhá zásada, ze které vyplývá dobrá stimulace pracovníků v přípravě, že dobře splní příslušné strategické úlohy. Při implementaci se objeví řada nečekaných problémů a je třeba, aby ty pracovníci tyto problémy zvládli rychle a pružně. Z toho důvodu je důležité, aby ty pracovníci měli vysokou kvalifikaci na všech těch úrovních toho řízení. Další zásadou je schopnost toho podniku zvládnout sociální problémy, které mohou vyplývat z realizace strategie a budování souladu mezi hmotnou a morální stimulací. Dobře vybudovaný kontrolní systém, který poskytuje informace o faktorech, jež ovlivňují stres. Jedním z využívaných nástrojů pro řízení implementace strategie je populární a velmi rychle rozvíjející se přístup Balance Scorecard. Balance Scorecard je jedním z nástrojů využitelných pro sledování a právě pro implementaci těch strategií, ale také třeba pro zavedení systému strategického managementu jako takového do firmy. Je široce využívaný a vzniknul už v roku 1993. Je založený na systematickém převodu té mise a strategie na ucelenou sadu výkonnostních ukazatelů, která ve společnosti vytvoří základ pro tu implementaci i měření dosahování strategie. Výkonnostní ukazatele tento přístup doporučuje stanovit pro 4 základní firemní oblasti. Těmito 4 základními firemními oblastmi je jednak finanční oblast, kdy se jedná o sadu výkonnostních ukazatelů, které firma v této oblasti sleduje a má podat měřitelný obraz o ekonomických důsledcích aktivit firmy realizovaných v rámci dané strategie. Potom je to zákaznická oblast, to je oblast, kde firma definuje ukazatele výkonnosti a výkonnost sleduje pro své hlavní segmenty zákazníků. Potom je interní efektivita, kdy v rámci této oblasti má firma měřit, respektive vyhodnocovat výkonnost základních podnikových procesů, které jsou páteří právě té její konkurenceschopnosti. A poslední, čtvrté, jsou inovace a učení, kdy v této oblasti má stanovit takové ukazatele pro měření a hodnocení, které umožní ty její schopnosti jakoby dlouhodobě zlepšovat a učit se. Na základě těchto ukazatelů potom ta firma sleduje a hodnotí jak krátkodobý, tak svůj dlouhodobý výkon. Můžeme se podívat na příklad, kdy
Tady vidíte jednotlivé cíle, způsoby měření. Kdy smyslem a cílem nejen teda balance scorecard, ale všech víceméně strukturovaných způsobů a cest implementace a realizace strategií je vedle samotné realizace dosáhnutí právě těch našich sledovaných cílů, odbourání bariér, realizace strategií a dokázání vlastně sledovat ty strategie tak, aby jsme dosáhli té úspěšné realizace. Nyní se podíváme na to, jak kontrolovat plnění té naší strategie. Pro úspěšnou realizaci strategie je nezbytné zavést ve firmě systematické hodnocení, kontrolu té naší plnění, té naší strategie. Často se to opomíjí a v podstatě je to jeden z problémů, proč se potom ta realizace té strategie nedaří. Při praktickém nastavování toho systému, toho reportingu, je třeba zvážit, které cíle je efektivní v rámci těch našich reportů sledovat, vzhledem k potřebám řízení firmy i vzhledem k nákladům a jejich zpracování, a taky je třeba se rozhodnout o periodicitě zpracování. Je třeba se také zamyslet nad tím, kdo je bude vykonávat ty reporty, jak budou vykonávány, jak často budou vykonávány. Důležité je také nastavit postup a aktivně s těmi reporty pracovat. Především potom vyhodnocovat, jestli byly cíle splněné, co byly nastavené, jaké jsou příčiny toho, že to nebylo splněné, co můžeme udělat pro to, aby příště byly ty cíle splněné a podobně. Problémy je nutné hledat jak v té samotné strategii, to znamená především u těch nových strategií není pravděpodobné, že bude třeba ta strategie hned na začátku správně nastavena a že nebude třeba ji nějakým způsobem upravovat. Ale také potom ve způsobech, jak se ta strategie realizuje a v kontextu s těmi každodenními chodem té firmy. A já vám děkuji za pozornost.